Na přednášce z diskrétní matematiky. Já se jmenuji Jaroslav Nešetřil. Po případě, že by sem nikdo nechodil, tak to připomenu v prosinci jako před zkouškou, jak se znova jmenuju. A najdete mě na Malé straně, jako ve druhém patře, místnost číslo 220. Povinností učitele je vypsat jako konzultační hodiny. Já jsem většinu času jako v pracovně, jako například jako před touhle přednáškou až teďka do večera, jako ne, to je bohužel večerní přednáška skorem, jako až do večera budu ve své pracovně, takže pokud budete chtít se mnou mluvit, tak se mnou můžete mluvit od oběda. A můžete mi zastihnout na e-mailu, že jo? Což je, jako jak asi tušíte, a teďka možná netušíte, můžete napsat kam, anebo tady můžete napsat i uk, jako zaviná, ne už, tečka, to je tam mff.cunice zašel. Tak vám ještě vysvětlil, že jo, je velká tradice Matematicko-fyzikální fakulty, že v prvních ročnících učí někteří jako z nejlepších učitelů té školy, což zdaleka není pravidlo na jiných školách, speciálně ne v Americe, že jo, kde vždycky vemou nějakého chudáka, aby to tam v tom prvním jádu odpřednášel. Jako, a jako v důsledku toho bylo rozhodnuto, že jo, že některý z těch přednášek se taky natočí, takže prostě proto jsou tyhle ty kamery a proto tady na sebe mám takový kosmonautický vohov. Jako doufám, že vás to nebude rušit, jako budeme natáčet celou tu přednášku, jako prostě jako včelej těch 13 přednášek nebo kolik jich bude. Ještě jednu věc řeknu jako oznámení, já jsem z toho sám nervózní, vy z toho jste asi méně nervózní, že? Jako, ještě jednu bych chtěl říct, že je prostě seminář, který se jmenuje IPS zkráceně, a je to seminář s dlouhatánským názvem, jak jmenuje se nějak úvod do řešení problémů matematických, teďka možná napíšu špatně pořadí, matematických, kombinatorických i jiných, to jiných nechám vaší fantazii, co to znamená, že a ten se koná, to je privilegium prvního ročníku, ten si můžou zapsat studenti pouze, jestliže jsou v prvním ročníku, jako ve druhém už teda, když na to nebudete chodit v první roce, tak už nemáte šanci, a koná se v 19:19, teda v 7 hodin, ve 7:45 večer, ve čtvrtek, každý čtvrtek v posluchárně S1. Ten seminář jsem si kdysi vymyslel sám, vedu ho, nebo hlavně ho vede Martin Mareš. To vytáhnu za chvilku. A Robert Šámal, což jsou i bývají studenti. Vytáhnu. Takže v tom semináři to je takový veselý seminář, jako se projeví takové matematické zajímavosti. Jako to nesouvisí s touhle přednáškou, abyste si nemysleli, že tam musíte chodit, abyste mohli udělat zkoušku z diskrétní matematiky, tak to vůbec není, to dokonce s tím vůbec nesouvisí, ale jako je to docela hezký seminář a vždycky byl velice kvalitně veden i obsazen. Dobře. Máte k tomu nějaké otázky? Dobře. V té přednášce následujeme skriptíčka, knížku, kterou jsem kdysi napsal s panem svým kolegou Jiřím Matouškem. která se jmenuje Kapitoly z diskrétní matematiky, vyšla v několika vydáních, jako v těch, to poslední vydání je takovýhle růžový nebo oranžový. A je jí dostatek jako v knihovně, kdybyste si ji chtěli koupit, jako, což jako na rozdíl třeba od zahraničí, tak já nemám zájem na tom, kolik se těch knížek prodá, jako to nedělám žádnou propagandu, tyhle ty, co nic nemám, ale jako kdybyste si chtěli, jaký prodávají v celé dne, v tom nakladatelství Univerzity Karlovy. To ti z vás, co neumí česky, jako si to můžou přečíst japonsky, nebo německy, nebo anglicky. Jako to vyšlo v různých překladech, ale potom ta knížka nestojí nějak 200 korun, jako v Čechách, ale stojí trošku víc. Jako, tak. Takže diskrétní matematika, o čem tahle ta přednáška je, to je veselá disciplína, to je hezká matematika, to je takový úvod do takový, řekněme, abstraktní matematiky a také začneme jako takovým jako zábavným způsobem. Začneme na stránce, jak je v kraji zvykem, nezačneme na stránce 1, že jo, tam nic není, že jo, jako začneme trochu dál, začneme na stránce 105. Ale to myslím jako vtip, jako, že, protože nějak jako začneme na stránce 105, aby jsme si probrali něco z toho, co bylo předem. Uvedu problém slovně, že jo, potom ho trošičku, vlastně celá tahle přednáška je o tom, že ten problém budeme řešit, že jo, nejdřív ho trošičku musíme formalizovat, aby trochu vypadal jako matematicky. Takže poslouchejte nejdřív slovní zadání, jakože je to slovní úloha, že jo? To jste zvyklí ze školy, že jo? Slovní úloha, jako máte nějaký noční lokál, že jo? V kterým je šatnářka. Ne? Šatnářka je taková paní, která je unavená, jak píše profesor Matoušek v té knížce, je z toho prostě mizerného osvětlení málem osleplá, že jo? Prostě a nedává pozor. A do lokálu přichází N pánů. Jako. A každý z pánů má klobouk. To jsem si vzal názorně, jsem si vzal klobouk, abyste viděli, jak vypadá klobouk. Tamhle já jich jenom. Každý z pánů má klobouk. Odevzdá ho, jak je slušně vychovaný, tak se odevzdá jako klobouk šatnářce. Šatnářka ale prostě nedává pozor a taky to otravuje, že jo, tak je nahází někam do kouta, že jo, prostě a nestará se o ně. A každý pán pozná svůj klobouk, že jo, protože třeba podle barvy nebo podle tvaru, že jo, některý, jsem si vymyslel některý klobouk vypadá třeba tahle, že jo, jako tamhle ten, že jo, některý klobouk vypadá třeba nějaká hučka, jako jiná, že jo, jako nemůže vypadat. Je prostě jich N. To je prostě nějaký tatarský klobouček, jako, že? Takže prostě ten každý klobouk jako nějak vypadá, taky může být jinak barevný. A i kdyby byli stejný, že jo, stejně vypadali, tak oni ze zdola můžou být poznačený, že jo, prostě ten příslušný pán jako ho má poznačený, aby mu ho někdo nevzal, že jo, nebo kdyby ho někde zapomněl, aby ho uměl najít, jako ne. Takže každý klobouk je jiný. Ale to ona neví, že jo, samozřejmě, ta šatnářka, ona se o to jako nestará, že jo, nebo možná by to měla vědět, ale nestará se o to, ne. Ty pánové se občerství, že jo, prostě nebo aby to bylo politicky korektní, tak možná bych měl říct pánové a dámy se občerství, jako, že jo, v tom lokále a potom odchází. No a ona jako prostě, protože jí to nebaví, tak ty klobouky rozdává jako náhodně zase. Když někoho uvidí, tak mu dá klobouk, že jo, rozdá je, ne. No a teďka přijde ta úloha, v kolika případech se stane, že žádný z těch pánů nedostane svůj klobouk. Ne. No ne, rozdá, že jo, každý má jeden, že jo, tak jako v kolika případech se stane, že ani jeden z těch pánů nedostane svůj klobouk. Nebo chcete-li, v řeči, to už znáte ze střední školy, v řeči pravděpodobnosti, že jo, jaká je pravděpodobnost, že žádný pán nedostane svůj klobouk, ne? No to je úloha šatnářky, že jo? To je celý. Tohle to budeme řešit. Ne? To je úloha, která je stará. To je jedna z úloh, která založila teorii pravděpodobnosti. Je to tak z roku okolo roku 1700. se tím zabývali jako docela přední mužové té doby, například Bernoulli nebo Moavr, že jo, to jsou jména, možná jste měli nějaký Moavrovy vzorečky, že jo, pro trigonometrické funkce, že jo. To jsou stále ty samý lidi, že jo, jako, a v podstatě nějak se touhle otázkou jako hádankou si předávali, že jo, matematici mají rádi hádanky, že jo, prostě, tak jako prostě dávali si tuhle tu hádanku, kolik by to asi tak mohlo být, že jo, jestli se tohle to dá spočítat, ne? A taky to spočítali a vyřešili to v úplnosti. A říká se tomu různě jako přiřazovací problém nebo prostě nebo nějaký problém, takzvaný dearrangement problém, nebo má to různý názvy, že jo? My tomu říkáme problém šatnářky. Ne? No tak zkusme ten problém jako nějakým způsobem řešit a zkusme ho analyzovat. Ne? No tak prostě ta šatnářka jako dostane ty klobouky, že jo, tak jako prostě jako dostane klobouk číslo 1, dostane klobouk číslo 2, že jo, klobouk číslo 3, že jo. Na schvál to značím, aby to vypadalo jako klobouk, že jo, klobouk číslo n. Těch pánů je n, že jo. To je zajímavá úloha už třeba pro malý čísla, pro nějaký 7, nebo prostě, prostě těch případů je hodně, že jo? To není zas tak úplně jednoduchý vyřešit úplně, třeba pro dvojku to vyřešíte jednoduše, jako pro trojku asi taky na koleně, ale prostě vyřešit to jako, brzo vás to přejde, jako, protože to jako tak moc, jako do toho moc není vidět. Jo? Takže to jsou klobouci. Kloboukové, že jo, nebo... klobouky. Tak, takže to jsou klobouky, to je množina v klobouků, teda spíš jako, že jo. A teďka pod tím budou jako prostě hosté, H1, H2, že jo. To jsou ty noční flamendři, kteří odevzdali ten klobouk. A přitom to máme tak zvolení, že jo, že ten KI, klobouk číslo I, náleží hostu HI. Že? Tak to jsou hosté, to jsem nenapsal, hosté. Jsou ty. Je množina klobouků a vodím je množina hostů, že jo? A je to tak očíslovaný, že jo? To je na mě, že jo? Prostě že jsem to tak označil, že jo? Že klobouk číslo 1 náleží hostovi číslo 1, klobouk číslo 2 náleží hostovi. A šatnářka to rozdá. Ne, on se to rozdá, že jo, ne? Matematika nezná pojem rozdá, že jo, prostě, to jsem nikdy neviděl, že jo, ne? To je vlastně rozdát karet, že jo, to se zkoumá, že jo, prostě různý triky, jako prostě, jak rozdat karty, ale to prostě nic takového není, že jo, ne? No, šatnářka udělá funkci, že jo, ne? To je fatnářka, šatnářka udělá funkci, nebo vytvoří, rozdáním funkci z té množiny těch klobouků H1, krucinál jsem si taky mohl zvolit lepší značení, abych si neplet H z K, K1 z klobouku K1, K2 až Kn do množiny, jako my jste měli takovou tu přípravku minulý týden, tak už víte, jako prostě co je funkce, že jo, jako prostě, tak je to jako do množiny hostů, že jo, H1 až Hn. A udělá jednu takovou funkci, že jo. Třeba není tak zapomnětlivá, třeba prostě má... Jako v podvědomí si to pamatuje, který pán je který, že jo, a třeba jim to rozdá jako správně, že jo, ne, ale třeba to prostě dělá jako předpokládáme, že zapomnětlivá zajímá, kdy je totálně zapomnětlivá, kdy to každému, v kolika případech to rozdá každému, každému hostu dá jako jiný klobouk, že jo, ne? Přičemž přece tam je spousta předpokladů, že jo, který se musí, tam třeba je taky, to by byla docela složitější úloha, kdyby oni se hned začali hádat, ne, kdyby to bylo takzvaně online, že jo, prostě, jo, kdyby první host by nedostal by svůj klobouk a hned by začal hulákat, říká, to není můj, jako, to by je vlastně svým způsobem realistická situace, tak by to asi vypadalo. Ale to neuvažujeme, že jo, oni jsou jako ovce, jako, že jo, každý dostane svůj klobouk a jdou, že jo, ne, tak jako. Takže jako prostě vytvoří takovouhle funkci. Je to funkce? Je to funkce vůbec? Co je to funkce? No, to jste měli, že? Nějaká relace, ne, jako to jste měli minulý týden, že? Relace je to relace, která každému prvku, že? Tý množiny přiřadí jeden prvek, právě jeden prvek té druhé množiny. Platí tohle tady. No, dává klobouky těm hostům. Že? No to platí z té konstrukce, ale to se musí říct. Že? Ona by taky nemusela vytvořit funkci, ona by mohla vzít klobouk a říká, hele, Pepíku s Honzou, tady máte jeden dohromady, rozdělte se. Ne? Že? Ona by mohla dát jeden klobouk dvou lidem. Že? Ne? Prostě říct, zvlášť když by měla pocit, že jí to nevyjde, tak začne švindlovat, že jo, prostě, že jo? A jako prostě tak jako začne jako říkat, jako, hej, tak si vemte si dva a potom se přijde potom později, že si mi nějaký zbyde. Ne? Tak tohle to ona nedělá, že ona prostě každému hostu dá jeden klobouk. To je funkce. Ne? Každý host dostane jeden klobouk. Je to funkce? Neboť jsem to právě řekl, že? To si tam dopište sami. Se musí říct, že? To nemusela by to být funkce. V reálu by to nemusela být funkce, že jo, ne? Prostě, vemte se jeden a rozdělte se jeden, já se o to nebudu starat. Je to funkce prostá? To je taky ze zadání, že jo? Je to funkce prostá, proč? No, protože se nepředpokládá, co by mohlo, kdyby to nemusela být prostá funkce, kdyby ty hosti švindlovali, že říká, hele, to jsou pěkný klobouky, já půjdu ještě jednou, ne? Jako, že prostě, že by se zařadil ještě jednou do fronty a zašel by se ještě pro jeden, že? Ne? Jako, je to funkce prostá, že? Ne? Je to funkce na? Není tak úplně vidět, že? Ne? Ale na to platí obecná věta. To bude naše první věta, kterou si dokážeme. Ta je docela hezká. Platí takováhle věta, která je až zarážejícím způsobem jako prostě jednoduchá, jako, a která ukazuje, to je jeden ze způsobů, jak to dokazuje, v podstatě se při ní dokazuje něco úplně, co by člověk mohl považovat za axiom, taky se to někdy jako axiom používá. Nechť x je konečná množina. A nechť jako zobrazení f množiny x do množiny x je prosté. Všichni více prosté zobrazení z minulého týdne. Jsem rád. Potom f je na. To znamená jako x na množinu x. Platí obecně. Tak to zkusme dokázat. Ne? Důkaz. Důkaz bude sporem. Sporem. Nechť f není na. Co to znamená, že není na? Existuje nějaký prvek té množiny, na nějž se nic nezobrazí. Tedy existuje x0 množiny té množiny x. Tak. Že se na něj nic nezobrazí. To znamená, že fx je různé od x0 pro každé x je cis. V matematice je důležité si kreslit obrázky. Že? Jako matematici se oblibou kreslí obrázky toho, co se nedá nakreslit. Že? Ne? Takže prostě tady máte množinu x. Tady ji nakreslím ještě jednou. To je ta samá množina, to jsem si jenom představil vedle, abych ji nemusel, abych to prostě pro přehlednost. Jako, tady mám to zobrazení f. A to zobrazení f mi nic nedá na nějakého nešťastníka x0. Jinak ta celá množina se zobrazí, celá ta množina se zobrazí na něco jiného, když byste chtěli, jako jste měli taky, myslím, obraz v té množiny při tom zobrazení f, to zobrazí se někam jinam. Tak. Tak definujme x1 z té množiny x předpisem, že f x0 rovná se x1. I na to x se nic nezabral, je to x0 je taky z té množiny, že jo, ne? To je prostě, takhle nakreslím, to zná x0 je tady, že jo? To je ta samá množina, ještě jednou, že jo, to je to též, jenom jsem to nakreslil vedle, jako aby jsme to líp viděli, takže to x0 je tady, tak to x se zobrazí tím f někam, že jo, ne? To bude x1, že jo. To bude x1, já tohle to smažu, aby bylo vidět, to tam nepotřebuju. Používejte habříčku ve svých sešítkách taky, že? Tak. Takže to f zobrazí to x0 na x1. Ne. Co platí, že? Samozřejmě x1 je různý od toho x0, že? Na x0 se něco zobrazilo, na x1 se něco zobrazilo, že? Tak musí být různý, že? Definujeme x2 z toho x předpisem, že f x1 rovná se x2. Co platí, že jo? No, x0 je různý od x1, x0 je různý od x1, fx1 je fx2, fx0 je x0, z toho plyne, že x2 je různý než x1, že? Ale k tomu taky platí, že to x2 je různý od x0, že jo? Vždycky, že jo, to jako, tady to mám pro každý x, například pro to x1, že jo, nebo pro to x1 se nikdy nemůže stát, že ono by se zobrazilo na x0, to znamená, že to x2 musí být různý od x1. No a teď se to rozjede, že jo, už vidíte, jak to jede, x3 je z x, tam bude fx předpisem x2 rovná se x3. Obecně to bude, že to bude xn plus 1, z x bude f xn rovná se xn plus 1. Že? A snadno ukážete úplně stejnou úvahou, že jo? Protože všechny ty čísla byly různý, tak ty obrazy musí být stejný, různý zase. A přitom tam ještě stále to, že to x0 nikdy není rovný tomu libovolnému jinému, takže tyhle ty všechny jsou, všechny tyhle čísla, ty x0 je různý od x1, je různý od x2, je různý od xn. A se nikdy nezastaví, tahle můžu pokračovat indukcí, že? Tahle můžu pokračovat stále. Že? Takže já v té mojí, co jsem předpokládal, že ta moje množina je konečná tadyhle. Že jo? Ne? A já jsem vytvořil v ní jsem našel nějakou posloupnost, nekonečnou posloupnost různých prvků. Takže jsem tam našel, že jsem dokázal, že konečná množina obsahuje nekonečnou podmnožinu, což jako není pravda, že jo? Což může být mimochodem, můžete se správně zeptat, z čeho to plyne, ale to můžete vzít jako axiom svým způsobem. Proto s nějakým, tady se člověk dostává do toho, jak si vlastně, co jsou axiomy, vlastně ty teorie množin, kterou člověk dělá, že jo? Ne? A jeden z nich je jako prostě, že to nemůže obsahovat, že to nemůže obsahovat nekonečnou posloupnost. Všimněme si, co to dělá v tom obrázku, že ten obrázek je pěkný, můj obrázek tak je pěkný, že jo? Jako tadyhle je zase ten x1, že jo? Ten x1 to zobrazí semhle, že jo? Ten zase bude, tady bude x2, ten x2 to zobrazí jinam, že jo? Takže tam vzniká takovej, vidíte, takovej nekonečný zigzag, jako v tom. A jenom z toho předpokladu, že jsem předpokládal, že to zobrazení je prostý a že není na, že jo? Takže tím jsme vlastně tu větu, to je jako obecný poznatek, jako prostě proto, že to zobrazení musí být na. Dobře. Takovým typickým problémem, který budeme vyšetřovat a který se, vlastně to je taková první část, a to je kapitola třetí v těch kliptičkách, který jsem vám jako doporučil, nebo který sledujeme, která se týká kombinatorického počítání. A tam ta šatnářka je jako poslední část. A to je prostě typická otázka prostě pro mnoho oblastí jako matematiky, speciálně pro oblast třeba diskrétní matematiky a vůbec všeobecně pro otázky, které se týkají, třeba jsou v souvislosti s počítačem, a že jo, kde vlastně všechny problémy, které člověk vyskytuje, jsou konečný. Že jo, ne? Otázka kolik? To je samozřejmě otázka, která je prostě běžná v běžném životě, že jo? Co za to, že jo? Prostě kolik, že jo? Kolik to stojí, že jo? Kolik dostanu, jestliže kolik dostanu peněz, když přijdu na přednášku z diskrétní matematiky třeba. Ne, to je prostě taková dobrá otázka. Ne. Takže to je prostě, se ptám, kolik něčeho je, že jo? Například, kolik je relací na množině, na n-prvkové množině. Kolik je relací mezi množinami x a y. Něco takového jste měli, že jo? Já to napíšu slovně, že jo? Máme to, kolik je relací r mezi množinami x a y. To myslím teda, že r je částí x krát y. Jestliže ta množina je konečná, jestliže třeba předpokládáme, že x má n prvků a y má n prvků, m prvků. Tak když předpokládám, že ta množina x má m prvků a ta druhá má m, že jo, tak kolik prostě tam je mezi něma relací. Málo, hodně, že jo. Mě zajímalo, je na to vzoreček, že jo. Pro mnoho takových otázek, jako to je taky v reálném životě, když vám řekne kolik, jaká je odpověď, já nevím, že jo, to se uvidí podle toho, jak vám to půjde, že jo. Jako to je prostě nějak, jako na to jsou prostě mlhavé odpovědi. V matematice rovněž se může stát, že to člověk nespočítá, že jo, prostě, že člověk neví, že jo, prostě čestně přiznáte, na mě moc složitý, nebo řeknete na každýho moc složitý, já jsem to nikdy neviděl, že jo, ne. Takže takový problémy bude mít brzo, jako prostě, že jo. Takže kolik je jich, že jo, kolik je funkcí z x do y. Kolik je funkcí prostých z x do y. Tak něco z toho jste měli, že jo? Něco z toho. Si to jako rychle řekneme. Na tohle všechno se dá odpovědět. Čo? Třeba, kdybych tam píšu na, tak je to složitější například. Čo? Když tam je, kolik je funkcí z x, které jsou na y, to dá trochu víc práce a není na to tak úplně jednoduchá odpověď. Jako, že tu odpověď si řekneme jako za chvilku. Čo? Já to vytáhnu. Když tam chci něco připsat, tak vytáhnu tohle nahoru. Vidíte na to? Jo. No ale dřív, než s tím začneme, tak to si vlastně obrátíme na to, kolik je prvků nějakých množin. Že jo? Tak má množinu x, kolik má prvků, že jo? To je pěkná blbost, že jo, ne? To záleží, že jo, ne? Ale vy na to máte symbol, že jo, na to máme, víme to je tohlehle, že jo. Když je konečná, pro x konečná. Něco si řekneme o nekonečných, ale tam se v podstatě nějak jako takovou spousta těch triků dělat nedá, že jo? Protože například jsou dva systémy, jak prostě chápat velikost nekonečné množiny, že jo? Takzvaný ordinální a kardinální čísla, a především spousta těch problémů skolapsuje a jsou vlastně jednodušší pro ty nekonečné množiny, než pro, ale jsou rozdíly a nějaký si řekneme, že jo, ne? Když vemu Když vemu x sjednocení y, kolik je tohle? No to záleží, že jo, ne? Jako prostě, ale je to x plus y, ale musím něco přidat, jestliže x průnik y bude prázdná množina. Už taky víte, co je prázdná množina, že? Množina. Jestliže ta prázdná množina není, že jo, tak potom platí x sjednoceno y se rovná x plus, což jsem vlastně ani nemusel psát, protože to budeme mít za chvilku ve větší obecnosti, ale prostě tady už jsem to jako napsal, že to jsou vzorečky, které v podstatě nějak jako znáte a které byste přímo dokázali vlastně z definice, že jo, a z toho, že si prostě nějak nakreslíte nějaký obrázky, které vypadají nějak tahle, že. Ale tady je víc na to, než se zdá na první pohled, že jo. Například vezměme, to můžu zobecnit, ne? Takže jednak tuhle tu druhou věc můžu zobecnit a to uděláme ještě dneska. Na konci doufám, že na to budeme mít čas, ale předpokládáme, že mám množiny x1 až xn, nebo řekněme k, nebo xn, pardon, xn. A předpokládáme, že jsou po dvou disjunktní. To znamená, kdykoliv i je různé od j, je větší než 1, je menší než n, tak platí, že xi průnik xj je prázdná množina. Kolik bude sjednocení xi ve počet prvků? Sjednocení xi bude rovno součtu. Vlastně poprvé vidíte takovéhle je sjednocení i od 1 do n, tak to je součet od i od 1 do n velikostí těch jednotlivých množin xi. No. To jsou všechno jednoduché věci. Tadyhle ta poslední věc není zase tak úplně jednoduchá, která, protože má jako kvantitativní verzi toho, že jo, ne? Předpokládejme, že jo, že mám teda, napíšu sem, předpokládejme, že množiny, že sjednocení množin, že to takový obrácení, že sjednocení množin xi, i od 1 do n, je větší nebo rovno, než a teďka napíšu správně, je menší nebo než k minus 1 krát n, plus 1. A předpokládáme, že ty množiny xi jsou zase jako předtím, jsou po dvou disjunktní. To znamená pro i je různý od j. Co z toho člověk může tvrdit? No, jednu věc toho může tvrdit. Potom existuje i mezi jedničkou a tím n, takže ta množina xi má alespoň k prvku. Důkaz je jednoduchý, důkaz je tamhle to, co jsme řekli, že, co jsme přijmuli, že jo? Jako například sporem, kdyby všechny ty množiny měly velikost menší nebo rovnou než k-1, tak to sjednocení, což je součet těch množin, by bylo nejvíc tahle veliký. k-1, což by byla ta maximální velikost každého z nich, jako, že jo? A jejich n, tak by měla ta celková velikost by byla k-1 krát n. A přitom víme, že tam ještě jednu dvojničku víc. Že? Takže to není pravda. Není pravda, že by všechny byly menší než K-1. Tohle to se možná viděli, mnoho z vás to vidělo. Jak se tomuhle říká? Ví to někdo? Téhle ty implikaci, tomu potom. Nikdo to neviděl? Možná jste to slyšeli jinak, že jo? To se jmenuje princip Dirichletův princip. To je princip, to je užitečný tvrzení a nejenom to je překvapivý tvrzení, to je Dirichletův princip. Česky se to jmenuje teda Dirichletův, to byl německý matematik předminulého století. Dirichletův princip. Tahle trivialita, to už jsme právě nahlédli, se nazývá princip, je to prostě svázá to ještě s, jako se jménem celá jako vynikajícího matematika, že jo. Jak je to možný, že jo, taková blbost, jako že je označená nějakým jménem. Co bych vysvětlil za chvilku a jeden důvod pro to třeba, že to je důležitý, je, že se tomu v každém státě říká jinak, že jo. Jako Angličani tomu říkají princip holubníku, pigeonhole principle. To je zajímavý vědět, že každý tomu říká jinak. Pigeonhole principle. To Němci tomu říkají pěkně. Ty tomu říkají Schupfach principle. Schupfach princip. Je to německy, tak tady musí je velký P, že? Jako princip zásuvek, že prostě. To je princip holubníku, že jo, mám takovejhle počet holubů, že jo, strčím je do N holubníků, aspoň v jedné díře jich musí být K. To je princip zásuvek, jako mám takovouhle množinu. Čeho? Nějakých blbostí, že jo, suvenýru, ne, těch nějakých blbostí, ty nastrkám do N zásuvek, aspoň v jedné zásuvce bude K blbostí, že jo. To je prostě princip. To je princip, který se zkoumá do dneška velice intenzivně, v čem má kouzlo. Jako ten má, nebo v čem je zajímavý, že jo. Takováhle věc má zajímavost, že jo. A ta věc spočívá v tom, že se tvrdí, že existuje to číslo. Že? Ale nikdo neříká, jak se najde. Že? Je to jedno z nich. Je to jedno z těch 1, 2, 3 až N. Že? Ale neříkám, který. Že? Nemůžu říct, je to první. No, když to bude zrovna to první, ta první zásuvka bude třeba prázdná. Že? To je, jako, když nemůžu říct první dvě. První dvě můžou být prázdný. Vůbec nic se neříká o tom. Že? To je, všechno to může v jedné zásuvce například. Že? Takže tvrdím, že existuje xi, který je větší než k, a například všechny ty body jsou schovaný, všechny ty suvenýry nebo všechny ty holuby jsou schovaný v jedné zásuvce. To je v tomhle ta neefektivnost, je v tom jako prostě zajímavá. To třeba, si můžete říct třeba, já nevím, například, den má 360 těch, že jo, nebo rok má 360 dní, že jo? Každá hodina je 24, že jo? Takže 360 krát 20, že jo? To je kolik? Já nevím, 10 tisíc přibližně? To je 10 tisíc, ne? Jako, člověk se dožije, já nevím, 100 let, aby se to dobře počítalo, že jo? Tak 10 tisíc krát 100 je milion, ne? No, takže v Praze musí být minimálně 2 lidi, kteří se narodili ve stejnou hodinu a ve stejný den. Že jo? A to je pravda určitě. V Praze je 1,5 milionu lidí a tohle to počítání, který jsem udělal zhruba, že jo? Protože jsem počítal jako, já nevím, že 24krát něco je 10 tisíc, že jo? Což jsem jako prostě švindloval, že jo? Ne? Tak jako, nebo jsem jenom odhadoval, že jo? A což je prostě v podstatě tohodle, že jo? Jsem to odhadoval ze zhora, že jo? Tak víme, je tady 1,5 milionu lidí, že jo? Spočítal jsem, kolik je vůbec možností pro to, kdy se lidi mohli narodit, jako, že jo? Za posledních 100 let, jako, že jo? V který hodinu a který den, že jo? No a prostě vědomí, že prostě je mnohem víc těch lidí, než je těch šuplíků. To znamená, že v jednom šuplíku museli být aspoň 2 lidi, kteří se narodili ve stejnou hodinu. Ne? To je určitě pravdivý tvrzení. Ne? Jako, když člověk věří statistice, že je tady 1,5 milionu lidí, že? Ne? I s těma turistama určitě. No, ale jak je najdu? To se nedá zjistit podle občanského průkazu, že jo, ne? To tam není napsané, v kterou hodinu se člověk narodil, že? Tak jak je má najít, jako, že? Tyhle ty dva lidi? Ne. No prostě může chodit jako prostě a v tramvaji se ptát, že jste se narodil, nenarodil jste se náhodou ve 3 hodiny ráno jako já, že jo? To prostě třeba se člověk strefí, jako, že? A v tom je jádro toho pudla, že jo, ne? Já tvrdím, tohle to je tvrzení, které jsme si právě dokázali, že jsou dva lidi, kteří se narodili ve stejnou hodinu, ale vůbec jsme neměli nějaký postup, ani systematický, že jo, jako prostě, nebo nějaký třeba ani neefektivní, jsem vám neřekl ani postup, jak to najít, jako, že jo, ne? Kromě toho, že prostě začnu jako prostě při příštím sčítání lidí prostě přinutím každýho, aby napsal nebo zalhal, kdy se narodil. Většina lidí to ani neví, že v kterou hodinu se narodil. Že? Takže to je prostě, vidíte, že takováhle maličkost jako může mít jako vlastně, že má jako, to je docela moderní pojetí, jako prostě v teoretické informatice se například zkoumá, že jo, jaká je síla tohohle principu, že jo, co se z něj dá vyvodit, jako a jako prostě jaká prostě vlastně takzvaná nedeterminovanost je v něm schovaná, že jo. Tak tohle to jsou takový jednoduchý postupy. Je jedna operace s množinama, která je těžká, že jo. Tohle to jsou jednoduché operace, i když mají třeba zajímavé souvislosti. Jedna, která je velice neefektivní. A to je, když mám množinu x, tak ji přiřadím px. To je množina, to už víte, množina všech a takových, jak píšete množinu, čáru anebo středník. Drží čáru a je podmnožina x. Že? Množina všech podmnožin množiny x. Je třeba vidět, že tohle je podraz. Že? Prostě tohle je prostě věc, která je těžká, že tím okamžitě vystřelíte prostě z malých množin na množiny, které jsou velice veliký. Že? A v tomhle tom jako prostě třeba často prostě toho příměru používám, že? Jako třeba ve světě počítačů tohle je víceméně zakázaná operace. Že? Prostě, že? To se nesmí, že? Ne? Potence jako prostě množiny je velká. A proč tomu tak je? A to je věta, kterou si ukážeme a kterou si ukážeme několika různými způsoby. A to je věta, že počet prvků, jestliže, tak napíšeme to takhle, jestliže počet prvků je n, potom počet prvků toho px je 2 na n. A to je jádro, proč je to složitý, jo? Jako exponenciální, že jo, 2 na 100, že jo, to ty fyzici jako v tom různě spekulujou furt a píšou o tom články, jestli ten vesmír je konečný nebo nekonečný, že jo, nějaký 2 na 200, že jo, je víc než atomů než ve vesmíru, že jo, je víc než počet atomů ve vesmíru, nebo prostě podobné věci, že jo. Takže prostě tohle je veliký číslo, že jo. To je 2 na 100, že jo, to se podívejte na kalkulačku nějakou nebo na svý počítadlo bydlení, to jako prostě tak daleko se člověk jako nedostane, a budou větší funkce, ne? To se dá dokázat různým způsobem, že jo, taky to znáte, že jo, například jeden důkaz je, dejme si, ukážu vám dva způsoby, každý je úplně jiný, co uděláme během téhle přednášky, důkaz je indukce dle N. A ten důkaz je zajímavý, že se tam tak nějak moc nepočítá a že vlastně ukazuje vlastně strukturu té věci a to je vždycky cennější, že jo. Jestliže ukážu důvod, že jo, prostě proč tomu tak je, tak prostě nějak tomu vždycky víc rozumím, než jako když jenom prostě mi vyjde, že mi to vyjde, že jo, prostě to řeči. Často, když něco dopočítáte, tak se prostě opravdu je rozumný si klást otázku, anebo se vás na to pan učitel zeptá, proč to vlastně platí, že jo, ne? Co zatím je, že jo, ne? Tak co je zatímhle, že jo? No tak pro n rovno 0, to se nám sem vejde na tu tabuli, pro n rovno 0, Máme množinu, která nemá žádný prvek, to je jenom jedna, to je prázdná množina, že jo? A prázdná množina má kolik podmnožin? Ne nula, že jo? Jednu, že jo? Totiž sama sebe, že jo? Že P prázdný množiny, takový pitomý chyták svým způsobem, je rovno jedný, že jo? Což je teda 2/0. Proto definujeme jeden z důvodů, proč exponenciu definujeme jako prostě 2/0, aby nám to takhle hezky jako vycházelo. Ne. Když chci třeba, jako když dělám indukci, já vždycky říkám studentům, když děláte indukci, tak samozřejmě stačí, abyste to udělali pro jeden, předpokládali tu indukci, začínáte od 0 třeba, nebo od 1, takže to stačí, když to ověříte pro tu 0 a potom ten indukční krok, ale nic neskazíte, když si to uděláte pro jeden, ještě pro jeden krok, abyste prostě si ověřili, jestli tomu trošičku rozumíte, ne? Tak když vemu jednobodovou množinu, že jo, což může být množina, která obsahuje jeden prvek x třeba, ne, tak co je to potom to Px, že jo, to je po Px, je co? To má kolik prvků? To má 2 prvky, že jo, a to je totiž zase tu prázdnou množinu a tu jednoprvkovou množinu, no, x, že jo. Tyhle 2, což znamená, že to je 2/1, že jo. Což jsou 2. Takže ze začátku aspoň nám to chodí, jako hodinky, jo? A tak jak je to dál, že jo, ne, tak předpokládejme, že to umíme pro n a že to uděláme pro n+1 v indučním kroku. Tak já vezmu množinu x, která má počet prvků n, a vezmu množinu, která je o jedničku větší, že jo? A to si třeba představím, že to je množina a k ní jsem přidal hvězdičku. Ještě jeden prvek, nebo vemu jeden prvek té množiny a ten jsem si označil hvězdičku. Ne, tak. Takže mám m prvkovou množinu a chci spočítat, kolik je teda, si můžeme třeba označit, třeba, já nevím, si ji označme třeba y, a zajímá mě to py, že? Kolik to je. No ale py můžu napsat 2 způsoby, že? Ne? Nebo můžu ho rozdělit na 2 části. Můžu ho rozdělit na px, rozdělím ho na ty prvky, na ty množiny, které náleží, které jsou podmnožiny toho x, a k tomu přidám nějakou množinu třeba, kterou označím třeba jako, budou to množiny, jaký to budou, jsou to množiny a, tak ji označím takhle krouceně a. A to a bude co? A bude množina, že to sem vejde, nebojte se, množina všech a sjednoceno hvězdička, kde a je podmnožina toho x. Tohle to je jádro důkazu. Tady se zastavme a řekněme si to. Ne? Měl jsem množinu, která je větší, obsahuje tu x a ještě jeden prvek navrch. Tady jsem si označil hvězdičku. Ne? Uvážil jsem všechny podmnožiny té větší množiny. A tyhle podmnožiny jsou dvojího typu. Buď to obsahujou tu hvězdičku, anebo ji neobsahujou. Když ji neobsahujou, to jsou zřejmě disjunktní množiny, že jo? Buď to ji obsahujou, nebo ji neobsahujou, že? Ne? Ty, co neobsahujou tu množinu, tu hvězdičku, ty patří sem. Jo. Ty, co obsahujou hvězdičku, ty patří sem. Jo. Takže to je v pořádku. A tohle to ještě vím, že jo, že... Jsem trošku přehnal, mi se to sem nevejde, tak to trošku musím nafouknout. Jako předpoklad, dokázal jsem teda řekl, že px průnik a je prázdná množina. To jsou množiny množin, že jo, tentokrát, že jo, to znamená, že žádná množina nepatří sem i sem, protože tyhle obsahují hvězdičku všechny, tyhle neobsahují všechny hvězdičku, že jo. Jak je velký px? No to vím, že jo, podle indukčního předpokladu px je 2/n. A jak je velký a? No, tak se na něj koukněte, na to nešťastný a, že jo, na to psaný a. že jo? Ne? No to je, to jsou všechny množiny, co obsahují hvězdičku, že jo? A nějakou podmnožinu z toho je x. A každá podmnožina x se dá zvětšit o hvězdičku, že jo? A jiný tam nejsou. To znamená, že to a, těch je tolik, kolik je těchto a, že jo? Jo. To znamená, že toho a je, přestože to vypadá tak divoce, je zase 2 na entou, že jo? No tak ale prostě, protože jsou ty množiny disjunktní, tedy py rovná počet prvků je 2 na entou plus 2 na entou a to už vám nechám směle dopočítat sami. To je jeden důkaz. Všimněte si, že jsme tam nějak tak minimálně počítali, že jo, prostě, že jo, to bylo, a je to i hezký nakreslit, ještě to tadyhle nakreslím někam a potom smažu tu nahoře tabuli, takže to ještě nakreslím tadyhle na tu prostřední. Ilustrace toho obrázku, ilustrace toho důkazu je následující, že jo, tadyhle je x, tady je hvězdička, a ty množiny jsou 2. Ta množina tady je px. A to a je to též. A to jsou takovýhle. Jo, to je libovolná množina v tom x plus ta hvězdička. Jsou takový snopeček. To se taky tak někdy říká opravdu. Takový snopeček množin, který prochází že všechny obsahují ten. A zcela evidentně, že to P toho X s tou hvězdičkou samozřejmě buď to tohle, anebo tohle. A jsou to 2 možnosti. To je celý důkaz, takže jako tadyhle ten obrázek vlastně by člověk mohl považovat jako za důkaz a tady to máte trošičku udělaný. Za chvilku si ukážeme ještě jeden důkaz. Takže vlastně, jak tady máme otázky, že jo, který řeší, kolik je relací na prvkové množině. Jsem vlastně měl využít celý ty technologie. Vždycky, kdysi tady ta tabule byla stahovací a ty puntíky byly zařízený tak, že když se smáčkly 2 současně, tak teď se nestane nic. Ale dřív to bylo tak, že když se smáčkly 2 současně, tak se vyhodily pojistky v celém baráku a mohli jsme jít domů. Takže kolik je relací na jen prvkový množině? Už víme. Ne? R je podmnožina x na druhou, že jo? Jaká je velikost x na druhou? Když je xn prvková, x na druhou má kolik prvků? Tak trochu uhádne, že jo? Třeba si to můžeme za chvilku říct, x na druhou, že jo? Protože to je něco takového jako tabulka, za chvilku vám to řeknu. Jako ještě víc, jako podrobnější. Ne, tak je to x na druhou. A to jsou libovolný podmnožina, ne? No, takže to je 2 na n na druhou. Tahle, že jo? Je neskuteční číslo. Pro na desetibodový množině n je 10, 2 na 100, že jo? Takový čísla nebejvají. Ne, nekonečno. Ne, nekonečno, ne. Kolik je relací mezi, je to napsané mezi x a y, je 2 na m krát n, že jo? To je se veliký, to je prostě mocnina v exponentu, že jo? To není jako mocnina na druhou, že jo? Takže tyhle ty počty jsou veliký a prostě nějak jako jsou v podstatě jádrem některých věd, které budeme mít později. Odpozvězme si teďka, kolik je těch funkcí. Že? No tak to jste trochu měli, myslím. Prosím? Nerozumím. Kolik je těch dvojic? Těch dvojic, to jsem říkal, těch je n na druhou. Že jo? Jako to znamená, že já vlastně mám jako všechny ty možné dvojice, těch je n na druhou. Dobře, že se ptáte, těch je n na druhou a mezi nimi vybírám naprosto libovolně, jako relaci. Takže to mám množinu velikosti n na druhou a v ní vybírám podmnožinu. Takže to je potence množiny téhle množiny x na druhou, nebo potence, potenční množina px téhle množiny, to znamená 2 na velikosti množiny, a velikosti množiny na druhou. Jo. Takže tady napíšu znova tu otázku, která kolik je funkcí z x do y. Obsal znova, že x je n bodová, y je m bodová. Kolik je těchto funkcí? To víte, že jo, těch je m na n tou. Probírali jste to minulý týden. Dokážete indukcí. Jako dokážete to indukcí jednoduše, indukce podle, abych to řekl, indukce dle n pro libovolné y. Že? Pro n rovno 0 je to prázdná množina, to x, je tam nějaká funkce z prázdné množiny. Že? Je tam funkce, že jo? Jaká? Prázdná. Že? Prázdná funkce je prázdná množina. Co je to funkce? Funkce je, která každému prvku přiřadí nějaký číslo, nějaký prvek, jiný. Když tam žádný prvek není, tak se nemusí nic přiřazovat. Že? Ne? To znamená, že prázdná množina je také funkce. To není naschvál. Že jo? To je proto, aby ty věci potom chodily jako velice hezky, aby se člověk nemusel neustále starat o 10 předpokladů, kterých stejně nic není vidět. Pro n rovno to platí, že jo? A když to platí pro n, tak do n plus 1 nakreslíme si obrázek, vlastně podobnej, máme si množinu x a tadyhle si jeden prvek z ní si označíme jako hvězdičku zase. Ne? A tady je y. Tam už je menší, že jo, samozřejmě. Teďka ta množina je jiná, že jo, tak abych prostě to na vás neplet, tak tu nyní nakreslím jinak, že jo, prostě. Jinak. Tak. Jsou dvě množiny, x a y. A tu s tou hvězdičkou zobrazuju do té kostrbatí. Tak jak to můžu udělat? Že jo? No, ty pokusy jsou jakoby nezávislí. Tu hvězdičku někam zobrazím, že jo? Tu zobrazím jako m možnými způsoby. A ten zbytek, ten zobrazím nějakým zobrazením f, že jo? Kterých vím, kolik jich je, že jo? A tyhle ty pokusy, jakoby, nebo tyhle dva činy jsou vlastně naprosto nezávislí, ať to zobrazím kam chci, tak můžu prostě nějak jako to zobrazení z toho x také vzít libovolně, nebo když vemu libovolně zobrazení z x do toho y, tak to můžu jakoby rozšířit, nebo tam můžu přidat nějaký obraz té hvězdičky jako prostě m možnými způsoby. To znamená, že ten počet těch zobrazení, počet zobrazení, tohle to je třeba celý jako x, ne, pardon, to nechám tam to x malý a tu hvězdičku, takže počet zobrazení z x sjednoceno s tou hvězdičkou do toho y je počet zobrazení x do y krát počet zobrazení hvězdičky do y, že jo, těchhle z těch je m, těchhle z těch zobrazení a těchhle z těch je m na n tou, podle indukce. Co je zajímavější otázka, je tohle víc než počet relací? A v tohle takovýhle úvahama se budeme zabývat. Jako. Tady mám m na n tou, že jo? A tam mám tam mám, což znamená, jako když je ta množina, třeba když bude stejná z x do x, tak to bude n na n-tou, že jo? A potom tam mám, nebo to ani nemusím psát, tady mám m na n-tou a potom těch relací mezi tím je 2 na m krát n. Který číslo je větší? To je důležitý vědět tohleto a tohleto není jednoduchý. To je prostě, jako prostě spousta výrazů je prostě nějakým, udělána nějakým, třeba ta odpověď je přesná, ale prostě člověk se v tom nevyzná, kolik to vlastně je. Jako a přitom je to důležitý vědět, jestli tady platí tohle, anebo tady platí tohle, nebo dokonce rovnost, čo? Jako, jako která z těch věcí roste řádově jinak. A tady je to vidět, že jo, ne? To trochu víte, že jo, od toho jsou logaritmy, že jo, jak znáte ze školy, že jo, když uděláte logaritmus, že jo, to m krát m na n-tou, že jo, tak to je n krát logaritmus n, že jo. No tak když změníte jako ten, takže víte, že tohle je 2 na n krát logaritmus m a jste doma, že jo. Tady máte m krát n, a když je m jako prostě 50, tak tady máte logaritmus m a logaritmus m 50, já nevím, kolik je to, 5 nebo 6. Jako, ne? To jsou dvojkový logaritmy, protože tady dvojka, jinak byste tam mohli dát třeba jiný základ jako toho logaritmu, že? A tom. Takže tam těch relací je podstatně víc, jako, že? Jako. Protože tam je m krát n, a to vidíte, to je to, co jsme si povídali, že je obrovský počet těch relací. Že? Máme n krát, malý číslo, že? Který roste pomalu, logaritmus, že? Exponenciálně pomalu, že? Logaritmus toho m, že? Když to tady se vyskytuje to m v plné slávě, jako prostě čistě by to logaritmu. Takže víme, kolik je těch funkcí z x do y, ne? Tohle to smažu, to je poznámka vlastně. Máte to, koho to zajímá, tak to má, že jo? Koho to nezajímá, tak to nemá. Jako ještě se o tom budeme stejně bavit. No to znamená, že když vemu x a budu uvažovat počet zobrazení do množiny y, taková, že y má 2 prvky, tak potom to bude počet těchto zobrazení, počet bude roven 2 na n-tou. Což je podobné číslo jako pro počet těch podmnožin. Že? Ne. A to není náhoda, že jo? Protože když tu y, vemete dvouprvkovou množinu a speciální množinu, která obsahuje 2 čísla 0 a 1, ne jako interval, to je tady, to znamená dvouprvkovou množinu, která má 2 prvky 0 a 1, no tak víte, že počet zobrazení f je zobrazení, počet f takový, že f, to vypíšu slovy, zobrazení x do 0,1, to vypíšu ji už tahle, tak počet téhle množiny podle téhle věty, kterou jsme nastínili, jejíž důkaz jsme nastínili, je roven 2 na n-tou. A tohle to zakládá jiný přístup, jak dokázat, kolik těch podmnožin je. A to je důležitý příklad, teďka dávejte chviličku pozor, jako protože to je důležitá konstrukce, která se prostě protahuje značnou částí matematiky a jako filozofický pozadí toho je důležitý, jako, nebo se vám to pokusím jako nastínit nebo vysvětlit. Já když mám zobrazení, které jde z množiny x, když mám tahle, předpokládejme, že mám množinu x, která je pevně daná. A předpokládejme, že má n prvků. Tahle ta konstrukce funguje i pro množiny nekonečný, že? Ale prostě nějak jako my si ji uvádíme právě v téhle souvislosti. To, co teďka bude, jako prostě já to chci použít na počet těch podmnožin. Takže předpokládejme, že má n prvků. A vezměme si množinu a a podmnožinu toho x. Tak tomu můžete přiřadit funkci, kterou označíme, nepostrašte se, chi a, to bude funkce, která zobrazuje množinu x do množiny 0,1 předpisem, tu funkci se definujeme, to znamená pro danou množinu a podmnožinu té množiny x, která byla pevně daná, to je takový referenční naše univerzum, představte, to taky tomu tak říká, že to x je univerzum, žádný jiný množiny neznáme, že? Takže to x je univerzum, všech množin, o kterých uvažujeme, vezměme jednu podmnožinu toho x a tomu přiřadíme funkci chi a, to je takzvaná charakteristická funkce, tudíž jako chi, že jo, charakteristická funkce, funkce množiny a v x, nebo podmnožiny ax, a která je definovaná předpisem, ještě jsem neřekl, co to je, chi a, to je funkce, tak musím říct, jaký obraz je pro každý prvek toho x, chi a x je se rovná jedničce, jestliže x je z a, rovná se 0, jestliže x není v a. Takže každou podmnožinu jsem si představil jako funkci. Funkci z x do 0,1. Tak je cesta zpátky. Tenhle ten vztah chceme, bude vzájemně jednoznačný. Je cesta zpátky. Jaká je cesta zpátky, když mám funkci f, třeba to nějakou f z toho x do 0,1, tak co já jí můžu přiřadit? Já jí můžu přiřadit množinu všech těch x takových, že fx rovná se 1. A tohle je množina, která se často označuje nf nebo n v závorce f a nazývá se nosič toho f. Jako ve fotbale jsou někteří hráči označeni, jako že jsou nosiči vody, že jo? Tak jako prostě nosič té množiny f. Nosič té funkce f. A tenhle tak je vzájemně jednoznačný. To f je totiž rovno, jestliže chcete, chci to trošku napsat složitější, je rovno charakteristické funkci toho nosiče nf. Že? A tenhle vztah je vzájemně jednoznačný. Takže speciálně, protože tady je tahle ta korespondence, tak speciálně těch podmnožin, to px, kolik to má prvků, to jsou všechny množiny, těch je stejně jako množiny všech zobrazení, množiny f jde z x do 0,1. Ještě svislou, jo? Bo tady je svislá. Takže množina všech f, který zobrazují do té množiny 0,1. A tohle víme, kolik je, že jo? Množina x je n-bodová, ta y, to je 0,1, to je dvoubodová, tohle se rovná se 2 na n. To už sice víme, ale přišli jsme na to znovu, že jo? Jako úplně jiným způsobem. Předtím jsme to dokázali pomocí té indukce, to je tamhle nahoře, že jo? To je tam, jsem dělal takový, zvětšoval ten chlíveček. Vidíte to? Takhle jako je to px průnik, tam bylo to psaný a, že jo? Tak jsme si to udělali pomocí toho matematické indukce a jednak jsme to spočítali jako tím, že jsme to převedli na něco, co vlastně jsme věděli z jiného konce, že jo? Totiž na počet zobrazení. A tohle je důležitá věc. Když si to rozmyslíte, tak tadyhle máte množiny, ty kalkulus, jako prostě počítání s množinama průniků, hrajete si jako prostě s těma brambůrkama, že jo, v té množině x. A co máte na té druhé straně? Je to ve vzájemnějším. A na druhé straně máte funkce. Takže si můžete převádět věty z funkcí do věty z množin do funkcí a zase z funkcí do množin. A příklad toho si ukážeme jako za chvilku. Ne? A spousta věcí tam chodí jako hodinky. Například, když to A bude, tady prostě udělám takový slovníček, šo? Slovníček. Jako. Takže slovníček, když to A bude rovno X, tak to chi A bude co? Nebo chi X bude rovno co? To je jako funkce, kterou bychom mohli označit jako jedničku. To je funkce, která v každém bodě nabývá jedničku. Že jo? To znamená, že je definovanou 1x rovná se 1 pro každý x. 1x rovná se pro každý x. To je funkce. Jo? Ta jednička, to není žádná jednička, nemyslete si, že tohle je jednička. To je funkce. Že jo? Ta funkce je definovaná, člověk by tam spíš mohl dělat nějaký takový cancourek, jako, že jo? Takový, jako prostě, aby viděl, že to je jiná jednička, že jo? Ne? Jako ona je to jiná jednička, když vezmete, tahle jednička je určitě jiná, než tahle jednička. Že jo? Takže jako prostě ta funkce je definovaná, že v každém bodě nabývá jedničku. Když vemu množinu x minus a a udělám charakteristickou funkci x minus a. Co to bude? To bude tahle ta jednička, tahle funkce, s tím cancourkem. To si tam nedělejte, to je prostě jenom, aby se viděli, že to je něco jiného, že třeba si tam udělejte tahle nějakou tlustější jedničku. Jednička minus charakteristická funkce a. Na té straně, to by měli, jako by měli pocit, že měli mít dobrý pocit z tohohle, nebo překvapivý pocit, že jo. Tady na straně děláte doplněk množiny, že koukáte, co není v té množině, a na té druhé straně prostě z body čítáte, že jo. Jako, že prostě nestaráte se o žádný jako prostě nějaký doplňkový. A ještě jeden je, třeba když udělám A průnik B, proniknu dvě množiny, co se stane s tím? No tak potom ta funkce, která odpovídá A průnik B, to je v indexu, že jo, to A průnik B, tady je to taky v indexu, že jo. Když by to člověk psal jako prostě, když by to psal v techu, tak by psal, kdo z vás umí tech, jako se, takže tak dávejte pozor, jestli to napíšu blbě, to je minus, minus x set minus a. To by mělo být tohle. To je prostě v závorce ten index. Takže chi a průnik b rovná se chi a krát chi b. LaTeX je nejběžnější matematický jazyk, v kterým se píše matematika. Že? Proto z vás to slyší poprvé. LaTeX nebo tech. Že? Takže vidíte, tady zase průnik dvou množin jsme převedli na násobení množin. No to je kouzelný, že jo, ne? Prostě jsou dva světy, že jo. Je svět množin, že jo, a svět prostě funkcí, že jo. A my víme, že jsou v tomhle smyslu, že jo, že jsou ve vzájemně jednoznačným vztahu. Že? A to prostě nějaké, to se samozřejmě, to by byl čert, aby to k něčemu nebylo. Že? Takže já mám množinu x, mám množinu y, pokračujeme letem světem v těch otázkách kolik. Že jo? Ta množina, ta má n prvků. Že jo? Kolik je prostých zobrazení x do y. To jste většinou měli na Gimplu, že jo, nebo někdy, nebo v mateřské školce, nebo když se to teďka učí už, já nevím, jako, že to jsou nějaký To jsou takový ty variace, že jo. To je zajímavý, tahle ta klasická partie kombinatoriky, že to byla opravdu věc jako součástí takového rozsáhlého výzkumu, že to nedělali jenom matematici, to dělali lidi i prostě, který zajímali jako prostě jednak ty pravděpodobnostníci, a to pravděpodobnostníci tenkrát třeba před 200 lety to byli takový hráči, že jo, hazardní hráči víceméně, že jo, prostě taky většinou to byli nějaký šlechtici, že jo, kteří nemuseli nic dělat, no tak jako prostě ve zbyklém času jako si dávali hádanky, že jo, jaká je pravděpodobnost, jako že padnou 3 esa v sobě, že jo, jako po sobě, nebo si dávali takový různý veselý hádanky, že jo. Ne, mnoho z toho, některý z nich byli velice těžký a jako v podstatě jako vlastně založili mnoho. Možná v důsledku takhle takový, řekněme, diverze nebo takový různorodosti, té komunity, že to nedělají jenom prostě jako úzce zaměřený věci, jako z toho pramení neuvěřitelně pestrá jako varianta jako názvosloví, že jo. Takže se prostě těm věcem říká jako prostě mnoha různými názvy, že jo, takže tomuhle se třeba říká variace, že jo, ne, jako, ne. A kolik to je, že jo, no tak to můžu jako prostě, když to dělám, tak tady v podstatě naznačím ten důkaz, jako, že jo, jako já když to počet těch zobrazení počítám, no tak ten první prvek můžu zvolit m způsoby, že jo, ten druhý prvek můžu zvolit m-1 způsoby, ten třetí můžu zvolit m-2 způsoby, že jo, a tak dál. A ten poslední, že jich má být n, tak těch členů musí být n, že jo, takhle to je vlastně od nuly, tak je to m-n + 1 způsoby, že jo. Ne? Což zahrnuje i ten případ, kde by to n bylo náhodou bylo větší než m, no, tak tady postupně přelezu nulu a ten součin bude 0, že jo, což je v pořádku, že jo, protože nějaké jako prosté zobrazení z větší množiny na malou množinu, na menší množinu neexistuje. Že jo. Takže tohle je prostě nějak jako počet prostých zobrazení. A procvičíte nějaké vlastnosti, doufám, jako na cvičení. Speciální případ, že n = m. Ne. A v tom případě bude n krát n-1 krát n-2 až 2 krát 1. A tohle z toho má značení, jak všichni víte, a to je n faktoriál. To je definice. A 0 faktoriál zase dáváme 1. Protože podle toho, co to vyjadřuje. Když máme prázdnou množinu, tak počet prostých zobrazení té množiny do sebe je zase aspoň 1, že jo? Protože to je prázdné zobrazení, splňuje tuhle vlastnost. Že jo? Takže tak pro jistotu jsem to napsal. Tomuhle se říká faktoriál. A jestliže mám množinu x a potom mám zobrazení, které jde z té množiny prostý a na, takže prosté. My už víme, že, is do x, když je prosté, tak je automaticky na, to už víme, že jo? Tak se napišme tahle třeba, jako prosté implikuje na, že jo? Že ta množina je konečná, že jo? Tak víme takovéhle zobrazení, tomu říkáme permutace na množině, nebo množiny na množině x. Nebo množiny. A nejdůležitější případ je, jestliže to x je množina 1, 2, počáteční úsek přirozených čísel, 1, 2 až n, tak potom tam to zobrazení často značíme jako π jako permutace, že jo, jako množiny 1, 2 až n, množiny 1, 2 až n. To je permutace řádu n, že jo, nebo n prvků. No a tohle je vlastně, tak se vraťme, že jo, máme pár minut, jako ještě máme, to myslím, že máme, do kolika máme tu přednášku? Do 50, že? Do 50, takže máme ještě 4 minuty. To vlastně poznáme podle toho, prostě, když páni kamenáři se prostě seberou a odejdou, tak to znamená, že je konec přednášky. Že? Šatnářka, zpátky. Co ona dělá, že jo? Ona má množinu x, 1, 2 až n, tak jsem označil jako ty klobouky, ty pány současně. To jsou klobouci, i prostě ty pánové, i to hosté současně. A ona počítá, kolik je permutací. Kolik je permutací množiny x? Množiny x, které splňují co? Splňujících. Že žádný pán nedostane svůj klobouk. Ale pánové a klobouci, ty jsou označeny 1, 2 až n, takových permutací řekněme pi, množiny x splňujících, že pi i, žádný pán nedostane svůj klobouk, pi i je různý od i, pro i od 1 do n. Pro každý n, pro každý i. Takže ty prostě počítáme počet permutací, takže žádnej i nezůstane na místě. Tak zvolme negaci toho, že jo, a to je prostě pojem, který je častý v matematice, jestliže platí, že pi i rovná se i, potom i nazýváme pevný bod permutace pi. To je velice častý pojem, jedny z nejkrásnějších vět v matematice jsou věty o pevných bodů. Některý máte jako prostě dokonce uvedenou takzvanou Brauerovu větu o pevném bodu, máte i v těch vašich, jako v té knížečce, jako dokázanou, že jo? V podstatě v úplnosti, že jo? Česky se například bych řekl něco legračního, nebo ne legračního, ale prostě takového zajímavého. Například John Nash, že jo, který dostal Nobelovu cenu za ekonomii, o kterým byl ten film Jasná mysl, česky se to snad jmenovalo, že jo, nebo Čistá duše, nebo nějak tak se to jmenovalo, tak ten dostal vlastně tu Nobelovu cenu za věty o pevném bodu. Jo, ne? A ten pevný bod v podstatě je důvodem, a to je vlastně zobecnění Brauerovy o pevném bodu, že jo? Proč, jako když se podíváte na hlavu, tak většina lidí tady má takový vějířek, že jo, uprostředko. Ten bod, jako ten prostředek toho vějíře, to je pevný bod. Že jo. To se nedá učesat jako prostě takovým způsobem, jako spojitě, že jo. No tak možná, že to zmizí jako při určitým neučesání, ale jako v podstatě při normálním učesání spojitým jako prostě ten pevný bod musí být. Tak důležitost toho napovídá i to, že se to česky jmenuje různě, například se to jmenuje fixák, že jo, prostě jako pevný bod, jako, že jo, prostě, takže, jako, že počítáme počet permutací bez pevného bodu, že jo. To už nevypadá jako problém z nočního podniku, že jo, ne? Takže ten Šn, to je šatnářka, je počet permutací bez pevného bodu. A my si ukážeme vzoreček, kolik to je příště, vám teďka nenapíšu, ale přibližně, jako když uděláte Šn děleno n faktoriál, to znamená ta pravděpodobnost toho rozdání, ta šatnářka to rozděluje, že jo, ta pravděpodobnost toho rozdání, že žádný pán nedostane, to je zhruba 36%, že jo, nebo 0,36, že jo, přibližně. Ne. A to je překvapivý. A to je prostě co vlastně pro tohle, co ty lidi už prostě třeba před 200 lety nebo 250 lety je to na tom vábilo. To není ani nula v limitě, ani jednička. A přestože prostě se zdá, že by to mělo být při většinu takových úloh, ta pravděpodobnost je buď to roste do nekonečna, kdo jste k jedničce, anebo roste k nule. A to si ukážeme příště. Mějte se hezky. Nashledanou.